Ahoj, zdravím všechny hráče Minecraftu, já jsem Drago a vítejte u série Minecraft Pocket Edition verze 0.14. Dneska začínáme tedy prvním dílem a jak se na to dívám, spavnili jsme se na dobrém místě, hodně stromu, a ne jo, tiché. Jak tak koukám, tak tam máme i jeskyni, jako malinkou. Vidím tam uhlí, železo, no tak to je bezvadný. Takže já si myslím, že můžeme jít na to. To je kravička. Ale to teď necháme. Tak, jdeme na to. Jdeme tady to dřevo. Všechno to pokácíme. No tak všechno asi ne, ale pokusit se o to můžeme. Tak uvidíme, jak ta jeskyně bude velká. Z dálky je že je taková malinká. Tak uvidíme. Je to fakt fantastický. Na začátku železo, to je bezvadný. Se mi líbí. Tak, super. Tak. Ten crafting, prosím. Děkujeme. Tak. Dáme si krompik. Krompik máme tady. Děláme si asi meč. Jdeme náhodou. A já jsem podíval, jestli jsem vůbec zapl tovaráky. Tak já je nemám zaplý. Tak, už je mám. Tak, jdeme na to. Co mi tady nespawne. Vypadá to, že asi ne, ale tam. Počka. Kam mi utíkáš? Hej, slepica. Kde je ta slepica? No tak zabijeme zpět tady tu ovci. Výborně. Kde je ta slepice? Kam mi zmizela? To je zajímavý. Kde seš? Tamhle seš. Jsem. Nazdar. A čau. Tak. Uhlí, super. Teď si udělám torče radši. Nebudu si riskovat. Kde to máme? Tady. Torče. Tak tady trochu osvětlím. Tak, čeká, co to? Ježiši. To tam moc jako chce jít, jo. Tam máme jeskyně, no, tak dobře, to beru. Máme tady větší jeskyně na začátku, tak to je bezvadný. Mám tady to uhlí. Železo samozřejmě taky. Tak, potřebujeme najít ještě ovce. Tak se sem zkusím vrátit. Au! A sakra. Je špatný. Je špatný. No. Tak tady to jsem fakt nečekal. Pane jo. To se mi vůbec nelíbí. Ježiši. Pára velká. Tyjo, ale to železa, no pánečku. No tak vidíme, tak hned máme hezky, tak to je prostě bezvadný. Já si myslím, že je to dobrý. Víc trčím, děláme. 4 můžu, ano, to mi vychází. Tak, 16. Takže to tady radši osvětlím. Omlouvám se tady za ty bugy, za to se vážně omlouvám. Ale za to může mobizen. Pravděpodobně se trochu seká. S tím já tam nic nenadělám, takže pokud znáte nějaký lepší natáčecí systém, no spíš aplikaci, tak mi napište do komentů, budu fakt rád. Čau zamorním. Já tím mečem po to půjdu, no pane jo. Já jsem zašílel, ty jo. No, já musím vzít tady to všechno. Já mám crafting nahoře, co? To je špatný. Možná mi něco vybavne. Slyším někde?
To je dobře, to jsem rád. Ovce bude blízko. Děláme si druhý crafting, budu muset. Nádu se mi nechce. Moc daleko. Takže to třeba tady to, tak vyměníme. A uděláme si tady to. A radši si uděláme meč, to bude lepší. Tak, vyměníme to. Ta jeskyně je obrovská. Ano jo. Uhlí. Dám všechno. Musíme. Ježiš, tam to ještě pokračuje. Ježiši, pane jo. No tak to je moc tohle. Co tam? Proč se mi to tak... No, dobrý, už. Co vážně omlouvám, tyjo, to jsem fakt netušil. Máme mi to železo. Jo, máme. Výborně. Tak. No hlavně, že máme hned na začátku železo, to jsem fakt rád. Tak. Kontrolovat. Musíš drago, kontroluj. Kontroluj to. Jdu sem. Jde, Kostě. Tak tady se mi nelíbí. Je tady Kostě. A já Kostě nemám rád. Je špatný. Se bude pode mnou. Pravděpodobně. Ale riskovat to nebudu, takže si musím dát bacha. No to asi budeme mít hned brnění. Ježiši, tady to je strašně obrovský. Se mi nechce prozkoumávat, to se ztratím. Já jsem schopný z takových velkých jeskyň se ztratit, jo. A fakt, že jo, nekecám. Kolik máme? 12. Je bezvadný. To se mi líbí. Ty je ten kostětý, jo. Kde seš ty parachante? Tak samozřejmě má jenom 15 minut. Což je tedy základní čas natáčení. Takže bude asi hodně dílů, jak se takhle dívám. Tak. No. Když takto s YouTubem zkusím dohodnout na těch 30. Uvidím, jak to půjde. Jak to půjde, tak budu fakt rád. To se ještě uvidím. Pane jo, tady to je to železo. Pes? Já začnu psa? To je super. Oni psi tady té verzi, vlastně tady té mobilní verzi, nejsou tak poslušný, no, ale jsou dobrý, jako to uznávám. Pejska si taky jenom ochočíme, protože ho slyším. Takže si ho taky ochočíme jednou. A já mám hlad a to se mi nelíbí. Tak, třeba víc. Že to je strašně. 6, 7, 8. No tak to máme přesně na tom. Crafting tady nechám. Bude se hodit. A já se zkusím dostat nahoru. Ale nejdřív tady vemu to uhlí. Pak půjdu nahoru.
Už v nějaký spečka budu stavět jenom ty z uhlí, ale už to vidím. Tak. Myslíme nahoru. Ale na co jsem... Jo, jdeme tady ten. Nevím, co to je, jestli diorite, nebo jak se to jmenuje. A prostě jako jediný kámen. Já tuším, tak. Jo, super. To kostu slyším dost blízko, ale a to se mi vážně nelíbí. Dobrý. No to sám bude stačit, ne? Jo, diorite, toho jsem to trfil. No víte, jak jsem dobrý. Tak. A to bylo trochu vedle. Nevadí. Hop. No tak co je? Jak chceš skákat pořádně? Aha. Tak to jsem nevěděl. Tak. Propačem hlínou, no proč ne, ale. Když ono je už jen noc. Lepes? Kde je ten psík? No a já nemám ani postel. Což je špatný. Lepisku, zůstaň tady. Chci mi společnost. Tak se tady teda zabedním. Budu muset. Jestli mi uteklo. Tak. No jak to vidím? Tak to tady asi ukončím. Je noc, ale mě se nechce teda ven, abych chtěl říct pravdu. No. Takže já tady udělám tripec. Já mám crafting dole. Tak nic. Takže já se s vámi tady loučím. Těšte se tedy na příští díl. A čau čau.